změnilo se úplně všechno. Za čtvrtstoletí je dlouhá doba, v podstatě do roku 97 nebo 96 se v podstatě přes 100 let fotografie, ve fotografii nic neměnilo. Myslím, technologie, fotilo se na filmy, analogově, byl to v podstatě ten proces pořád stejný. S příchodem digitalizace ten vývoj je obrovsky rychlej a jako tomu se samozřejmě musí přizpůsobit, nebo musí přizpůsobit i novináři, fotoreportéři, vstoupili do toho další technologie, vstoupili do toho internet, sociální sítě. Dneska se v podstatě dá říct, že každý, kdo má mobilní telefon a účet na sociální síti, tak je novinářem, může v podstatě vytvářet svůj vlastní obsah, má svý vlastní čtenáře. Problémem, jako vidím, u současné fotografie nebo obecně u jaksi médií a vůbec práce novináře, problémy s verifikací těch zpráv a zdrojů. Týká se to samozřejmě i fotografií, protože jaksi nové programy umožnily do obsahu fotografií zasahovat, měnit je, a to je samozřejmě problém, se kterým se potom potýkáme i v porotě tady té soutěže, že musíme v podstatě dávat pozor na to, kde nebo do míry těch zásahů, které ve fotografii jsou udělány. Já myslím, že za čtvrt století to je hrozně těžký predikovat, jak to bude, protože když se ohledneme za těch posledních 25 let, tak ten vývoj opravdu byl překotný. A pokud to tímto směrem bude pokračovat, tak si vůbec netroufám, jak si odhadovat, jak bude budoucnost vypadat. Já si obecně myslím, že novináři, jak si opravdu, nebo novinářský fotoreportér v té době za 25 let už nebude samostatnou profesí, protože, jak už jsem zmínil, dneska každý může vytvářet pomocí mobilního telefonu. Dneska každý už je e-reportér v uvozovkách, který v podstatě posílá zpravodajství nejen jaksi na svoje účty na internetu nebo sociálních sítí, ale posílá to i do redakcí. Redakce a zpravodajské servery v podstatě vyzývají všechny, aby se stali e-reportéry. A jako ta doba za 25 let podle mě už nebude rozlišovat, jestli je někdo novinář nebo prostě přispěvatel.